Čau. Od února roku 2023 YouTube umožňuje získávat peníze z reklam na shortech. Pokud by si chtěl nahrát svůj vlastní short, není to tak úplně zřejmý a já ti dneska ukážu, jak na to. Klasicky běž na YouTube a klikni na ikonku vytvořit. Když na ní klikneš, dej nahrát video. Zde už se ti klasicky otevře na nahrávání videa od YouTube, kde máš modrý tlačítko Vyberte soubory. Na to tlačítko klikni a vyber video. To video musí mít ale nějaký parametry. Ty parametry jsou, že musí být formát 1080x1920 a musí mít pod 60 sekund, to znamená, že to je otočený formát, což se dá jednoduše nastavit například v OBS a můžeme si někdy ukázat, jak na to. Když to video začneš nahrávat, tak YouTube už automaticky pozná, že se jedná o short, když splnil tyhle dvě podmínky a odkaz se ti změní na youtube.be/shorts/zbytek toho odkazu. Tohle to se změní ve chvíli, kdy se začne video zpracovávat. Pokud tě zajímají další tutoriály a různý návody, tak určitě dej odběr a že tě tady rád uvidím. Měj se skvěle a čego!